To jsou vzpomínky tohle, co? To jsou vzpomínky na tuhle mapu, co? Pamatuješ jí strajku vůbec? Jo, už ale jenom mlhavě. Pavel, pamatuješ? Jo. Trošku konverzuj s náma, kruci prdel. To nevadí, že nemáš říct co zajímavýho, klidně řekni ty nezajímavý věci. To by tě něco chlastá, nebo tam se topí asi. Ano, no učí se plavat. Že by? Tato mapa je tak dobrá, čeče. Tato mapa je tak strašně dobrá, normálně i zabudované hud tady máš ve stropu. To si ještě pamatuješ, strajku? Ne. Nahoře na stropu je mapa. Atomíka má smoker. Kuřák tě vykuřuje. Už to tak vypadá, no. Ty jsi mu zase objednávku, ne? Že chceš vykuřit. No, ale chtěl moc. Takže byl vysvobozen, jo? Úplně přesně, strajku. Vidíš, strajku, tu mapu nahoře? Počet klíčů. Tak dobře, no, tak jdeme sem, no, když chcete jít sem. Ono se to updatene úplně drsňácky. A vždycky, kdy máš crosshair, když namíříš úplně nahoru, tak tam seš. Strajku, nerozděluj se, up. Jo, tam musí všichni. Tady musí být všichni, no. Strajku, padej sem. A když se koukneš na mapu, tak kde máš crosshair, tam seš ty. Skoro. Já vím. No. Pojď na druhou stranu, tady musí být čici. Legendo zelí. Ale já myslím, že v těchto kvádrech taky bývaly schovaný ty. Bývaly občas schovaný dveře. Ještě Louis. Teď bot lol, ne. Ježiš, jak to fungovalo tady. Teleport. Dostával itemy, že jo? Jo. Jo, hele, máme jeden klíč, no, to ukazuje. Pomoc? Pomoc? Strajku, pomáháš? Jo. Rable, pomáháš? Jo. Gratuluju. Někdy bych si měl zahrát to opravdu o Zeldu. Taky jsem nad tím přemýšlel. To úplně první nebo Ocarinu? Všechny možný. Je jich dost. Bude hurda. Velká hurda. A výběr. Já jsem se chtěl zahrát Ocarinu. Louis, dělej. Protože všichni říkají, jaká to je klasika, tak asi jako víš, co by to neuškodilo, no. Další, jo. To teda nic zajímavého nám nedávaj. A horda nebyla jaksi, hele. Ale nešly tady ty šmejdi, ty atlasové, nebo jak se jmenou, nešla jim ustřelit ta koule z těch ramen? To je? Já myslím, jenom, že to mohl jenom tank. Jenom DD. Jo, máš pravdu. Bude tam boomer někde, bacha. Je tam, no. Jo, hele, to jsou ty dveře, o kterých jsem mluvil. Co chceš z těch dvou? Budem si ti první, mě to jedno. Já vím, že jsi nechtěl ty pilule. Jdeme? Strajku, jsi tady? Komunikuj, ty jsi velký Zelda fanoušek, já to vím. No, ani nevím, co go, ale... Call of Duty Modern Zelda. Call of Duty Modern Zelda, no, to je dobrý. Já taky nevím, co, já jsem nikdy Zeldu nehrál, ale tahle mapa Zelda Warfare 4. No. Modern Times, jo. Zelda Warfare budou Hyrule Warriors. Ty jsi viděl to, ne? Jo. To byl prakticky jenom reskin Dynasty Warriors, ne? Strajku, tady jsou pipe a pilule. Co? Proč tohle dělá ten slušnější tým mezi nimi? Jo, nic to taky rozdělený, jo? No, jasně, to ten developer má několik různých týmů. To vychází taky každý rok, co? Nevím, jestli to je úplně ročně, ale je jich tuna. A každý je prej úplně stejný. Každý díl. Že se to prakticky ničím neliší, že to je úplně to samý, ale lidi to milujou, no. Tak asi občas to funguje, no. Ježiš, co se dělalo tady? Ow! Zachraňuješ Rabla. Kurva. Tak když zachraňuješ tam je tu na Rabla, jo? Tu na různých zbraní, stylů a postav, tak no, to můžeš hrát hodně dlouho s tím. Yes, you do. Asi každý bod máme stát na tom, ne? Nemusíme na to sehnat nějaký itemy nebo co? Já už nevím právě. Stopni na to, uvidíme. Jo, nebo to možná bylo nějaký 4.
Aha, lepky. Ale my máme čtvrtýho retarda. No, já myslím, oni, že to nebylo takhle. Oni, když potřebuješ, tak oni jsou schopní udělat, co potřebuješ. Jako s těma teleportama, nebo ne, s tím klíčem. Já myslím, že potřebujeme nějaký item tady. A? Strike to objevil. Ups. Nebo kdo to byl z vás? Já. Asi já. Jo. Bumři, dva dokonce. Kde jsou to jedno, kdo to byl? Hlavně safe RS. Mám házet pipu? Jo. Hele, svítí to. Svítí tam vykřičníky. Jo, každý k jednomu a Ečko u nich. No počkej, ale be ready to fight Horde. Tak jako s ready víc už nebudeme, hele. No, mě Horda právě dofightovala. Tak máš pilulky. Jo, tady to otevřelo dveře. Jo. Ale ještě tam máme tu druhou cestu potom. Na tohle se ani nepamatuju. To bude posunout. Jo. Vypadá to u toho úžasně. Já myslím, že stačí, když to uděláš jedno. Máme do zama? Já jako možná ne. Jo, no, ale nevím, jestli má zbytek dost. Já až zatím jo. Ale taky myslím, že to stačilo do toho třísknout jednou, no. Au. Ty jsi tak slabá, Uzinko. Tak je? Slabá. Na to, že máš 45 náboje, tak to je au. Tak strajku videohry, kurva. Ty mě sereš občas. Tak 45 náboje. Tady byl tenhle týpek, no. Tohle jsme neměli dávat na advance. Jsme na normál. Nejsme. Nejsme. Co to je? Horda. Proč tady to auto, nevíte někdo? Já vím, že má... Ale to jsou myslím, že to bude nějaký vtip o tom, co se děje z té reálné zelně. Ale počkej, tady je něco vzadu. Takže tam je kůň nebo něco takového. Jo, tam je jenom napsaný autor. To prdele! Co jsi čekal? Já nevím. Aspoň můžeme podpálit ten vchod. Jiná přístupovka tady není, takže... A právě nevím, jestli nešlo promluvit s tím pilotem, nebo tak něco. Sorry. Je zajímavý, když seš na tom autě, tak se nehejbeš. Ale když seš na tom kole, tak se hejbeš s ním. A jo. Počkej, já se bojím, že mě to rozmačká. To nebudu riskovat radši. Počkej, takhle by byl asi hejbe, já myslel, že je statický. Že jo, právě, že se hejbe, a jsem myslel, že si na něj nešlo dát právě jako Ečko, nebo tak něco. Rozbil jsem mu flašku s pitím. Špíno. To je špatný chování, ne? Je no. Flákáš se, dětku. Tak víš co, nemůžu chodit. No jsi staré. Luis se vyhýloval a mě nechal na třech heltech. Ale ty jsou další dveře. Nic v nich. Mu říkám správné boot. A tak teď, když máme tier 2, tak by to mohlo jít snad. Oh! Key was obtained, ololololo. To byl zase klíč, co? Ne? Zlatý noviny, aha, mapa. Hele, bychom se měli vrátit do té jedné místnosti, co jsme vynechali. Protože tam bude slepá. Tam už to nikam dál potom nevede. Všichni jdeme a koukáme do stropu. Čumíš do stropu, Rable? Jo. To je ale úžasně, jak dobře tím můžeš navigovat. Pojď, strajky. Chceš vyhýlovat? Ne, až mě vypršilo ty. Zasranej Luis, ty vole. Ty debile, jede. Chceš ho tam dostrkat, jo? No co mi zbývá, hele. Tak jsme to myslím dělali i kdysi. Retardovaný. Tak když nechce kolega kooperovat. That's cool, you bitch. Kompas ten na... Jo. Teď už se nemusíš dívat přímo na strop. To ukazuje asi u každého jednotlivě, co?
Ne, mě to ukazuje. Jo, jo, tečku, jo. Tečka. Je tam malá bílá tečka, co ukazuje, kde seš. Kde? Na mapě. Tam, kde seš, hele. Joha, jo. Už ji vidíš? Jo, už ji vidím. Ona je přímo v crosshairu, nejak. No, tak jasně. To já bych se nemusel dívat úplně přímo nahoru. Asi tím letím směrem pevnice. Děkuji. Už je tak pomalé, že... Takže jsi to ty, no, že jsi tak starý a senilní a máš nároky a máš slevu v MHDáčku, no. MHDčku. MHDáčku. MHDčko. MHDčko. Slova těžký, ty vole, zkratky ještě těžší. I see. Počkej, tady nic není. Rabble je asi správnou cestou. Asi ono, já jsem jenom čekal, jestli tam nejsou třeba nějaký tajnosti. Jo, Rabble je správnou cestou. Tak jasně, když tam jsou dveře. To je asi láva, co? Já myslím, že ti ale nic nedělala. Ty, no, neskoušel bych to. Já to nebudu zkoušet, ale myslím, že ti nic nedělala. Kdyby tady byl Wolf, on by to vyzkoušel, nebož tady není někdo měli zkoušet. Tak tam strčíme Louieho. Louise potřebujeme, bohužel. To tak teď tam musíte dostrkat mě. Nebuď je retard. Kam jdem teďka? Sem co? Asi do těch jediných možných dalších dveří. Jo. To míčku, To nešlo. Ou. Tyhle sračky. Jo, tohle si matně pamatuju. Já taky, já nechci si to pamatovat. Ne, na tomhle jsme chcípli tenkrát tolikrát. Jo. A už jezdí, Louis. Na to skočit? Kurva. Sorry. Děkuju. Nele jsem strek ani, tady stačí, nemusíš, neriskuj to. Tady jenom je potřeba odsunout tenhle bordel. Ruci. Nám to nefunguje, Rable. Nevím proč. Strajku možná přece jenom tady asi musíme být všichni. Možná být všichni. Se nám to nedaří tady odstrčit. No ale už tam moc nepomůže. Ten teda ne, no. Tyjo, to bude něco, co budeme potřebovat, ale... Jo, už, nevím, co jsme udělali, ale už. Aha. To je, co se dá dokonce. Jo, na to si taky matně pamatuju snad. Já teda ne vůbec, jako. Jo, na tohle si hodně matně pamatuju. Ale dokud jsem to teďka neviděl, tak vůbec, jako... Já jsem na to zapomněl. Pojďte za mnou, tady jste obešli amo a klíč. Metka. My jsme šli do nějakých vedlejších dveří, my jsme neobešli nic. No tady je slepá chorba, kde jste já. Jo, to je klíč k bosovi. Ne, prosím. Máte amo? Jo. Tak tohle bychom asi nechtěli vynechat, co? Co je tady? Pistole. Tam jsme byli s Rablem, jsi pospíchal dopředu. Jo. Rable, možná heal up, co? Nebo počkáš na druhý? Počkám na toho, i když jestli se dostaneš přes ty bodce, víš, to je ten problém. No, přesně. Tak vyzkouším. Tak ono jako není těžký je spustit. Ještě jedna lesa, Strajku, počkej, já to spustím. Okej. Okay. Strajku! Wow. Tak jsem to nezval. To v ten nejlepší moment. Strajku, nestůj na tom, na těch kolejích, ty trotle! Strajku, ty pokoušíš svoje štěstí, co? Ticho, vole. Nezebněte tam.
jste oba skočili ve stejný moment. Tady myslím, že už by tě ta leta láva zabila. Když se dáneš tady dolů. Protože tady je to nízko. Nepovídej. Máš pravdu, ano. Já myslím, že ta dvojková verze potom nefungovala, že tam byla nějaká místnost, kde jsi musel rozbíjet nějaký sloupiň s nějakýma rukama či co, a tam to nešlo už. Ne. A máme prý hordu, jo, takže víš co, bacha. Já myslím, že to spalnilo jenom a tady je spustíme. Dobrý, funguje to, když je dole. To je dobře. Už jdou. Ne, oni byli u Louieho totiž, víš? Oni tam ubyli. V té předchozí místnosti jsme to spustili. Ne? Tady u Louieho? Ne, nespustili, evidentně. Aha. Hm. Tak jsme to přešli, divný. Fakt? Počkej, já zvednu toho dementa nejdřív. Tak uvidíme, no. Já myslím, že jo, ale... Ne. No fakt, že ne, hele. Co je dobrý, no. A jo, teď ono to přestane svítit. No? No. You don't say, my boy. I say. Zelda boy. Jo, tady bylo něco s těma rukama, myslím, tady. Nebo v tý další. Jo, protože tady to je zavřený, čeče. Jo, jedou ruce, no, musíš je rozmlátit. Ruce? Musíš je rozmlátit pravým tlačítkem. Ow! Tak první se dostanete k tomu zelenému Sanagoru. Potřebujem strajky. Strajku, nebuď senilní. Tady jsou nějaká ruka, tyjo. Já vím, tak počkej nejdřív, aktivujem tohle. Forget about this, you bitch. A teď musíš rozmlátit ty ruce, no. Ale nejde do nich střílet, to si pamatuju. A nenech se chytnout, prosím tě, jo. Mám jednu. Druhou. Jedou další, bacha, nenechte se chytit. Louis se nechal chytit. A to tě rozmáčkává tu zeď, ne, ta ruka? Mm-hmm. Rozhodně to nebylo dobrý, to si pamatuju, rablo, to se doprava! Tuky. Sorry. Nevadí. No jenom musíš rozmlátit prostě dostatek těch rukou, to si pamatuju, no ještě. Jo, oni jsou teďka na druhé straně, jo, takhle. No, oni jsou na obou stranách, jako. Střídavě tý... oblečeno, zataženo. Hmm, na té druhé straně to je další, no. To nestihnu, ale... Hmm. Jedna se nám tady bugla. Protože se zasekla o tebe. Já vím, no. Musím být rád, že tě to nerozdrtilo. Já taky, teda jsem si říkal. Fucking serious. Mám další. My jsme zničili tři. Tak a házím pipu. Oh, fuck me. Help. Děkuji. Stačilo jenom rozbíjet, nebo tam bylo něco víc? Ne, stačilo jenom rozbíjet. Protože jsme rozbili tak 6. Jo, hle, už. Jo. Si pamatuju, že tohle jsme tenkrát i googlili, no. Protože na tohle jsme nemohli přijít. S tím jsme měli šílený problémy. Víš co, ale chtělo by to nějaký medkity, než půjdeme do zasranýho boss roomu. No, máme smlouvu. Ještě na jedné straně jeden. Ti dám takovou smůlu, rable. Ty vidíš všecko moc pesimisticky, víš, to je tvůj problém. Okej. Okay.
Ježiš, nebuď tak strašně nenadšenej. Užívej se té nostalgii. Si neužíváš nostalgii, co? To je tank? Ne. To bude hodně velký tank. To je drak strajku. Já už ani ne... Jo, do hlavy. To mělo vlastní boss fight. A bacha, vyhybej se těmhle sračkám, pokud možno. Tank, bacha! No ne tank. Drak. Drakotank. Železný tank. Ano. To je fajn. Máme problém s hordou. Mě podpalil normálně. A znova. Už se nasral. Tě nasral nebo se nasral? Já jsem ho nasral. Tak když máš tu pušku, tak běž dohledu, nebo co máš? Já mám rukovnici a právě super to blízko. Jsem myslel, že jsi měl tu loveckou. Já jsem pak vyměnil, když jsem viděl, aha, že je tady Hordur fight. Změnil si názor, jo, na tvojí inventář. Máš horoble? Ještě ne. Tak ještě přijde. Nice. The boss died, no člověče. Posíku, lololo. Epic fail. Já že na něho vyskočím a on jí zapír. Jsi chtěl proběhnout po něm, jo? Jo, jo. Ti to nevyšlo, hele. Ti to silně nevyšlo. Rable, máme Triforce, nebo One Force. Solo Force. Don't you shoot me, my boy. Ten zasranej smoker tady byl porád. Kužák. Tak tady vzadu není nic, oh fuck me. Ten máš zlatou M16. A kde je Louis? Pro. Aha. Louis prej není už. Louis no more. Se mi líbí, jak to píše furt ty typy dole. Jo, no. Typy, na který přijde kdokoliv. Kdyby to tam aspoň psal nějaký neznámý věci. A znova vidne? Ne, to není znova, to je jiný level. Tak jako to by, hele, ta začáteční lokace moc velký rozdíl neudělala, kdyby byla ve dne. Poberte medkity, prosím. Já jsem vzal jeden. Máme šici? Tyjo, na Rabla nezbylo, jo? Yes, aha, myslím, že jsem ho vzal. No tam nebyli. Jsem musel chytnout to. To je špína. Já on to zežral, no, on si hlmul a zežral, no. To je pěkný od něj. Už takhle plejtváš, jo? Aha, ty jsou další. Tak jsou to aspoň pilule, Rable, jestli chceš. Jo, pak je. Grabbing me! Ze sporadou! Strajku, jestli máš ten propan, asi by byl dobrý teďka. Nemám. Ty jsi tam válel! Strajku, se žer ty pilule, vem si. Tyjo, koukej, jak Rable není vůbec obecký. To strajku a ten propan je možná trošku pozdě teďka, nemyslíš? Už to, fuck you. Fuck you, my boy. Oh. Tak ne, jako on by se hodil, když tam ještě byla ta horda, víš? La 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 la, já tě neslyším, neposlouchám, la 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 la. To jsou lži tohle z toho. Lži a pomluvy. Ne, nikde boomer, ne. Bacha. Já tě mám rád, ale ne tak rád. Au. Ale ne, prosím ne! Kurvě. Double! Ano, právě, to se stalo i na začátku toho minulýho. Ještě ten druhý tam furt je. Dobrý. Já jsem myslel, že jsem ho odprásk. Já ještě třetí, ty vole. To se jsou špíny. Ah, amo. Weapons dokonce. Pils, no, ale... Rabličko, to je pro tebe, ty pils. Tady jsou další pils a další peepen bomben.
pil, pizzy. Tohle. Ty propany byly na rozrážení místnosti. Teď jsem si vzpomněl, jak jsem je viděl, protože ten byl červený, než jsem ho sebral. Co si děláš srandu? Bude tím se dali ničit nějaký bude. Určitý zdi? Co, Rable? Že to bude sranda, jestli nebudem moc pokračovat kvůli tomu. Tak když tak bys ho, že jo, nesebral ze země, musel bys ho tam odhodit pravým tlačítkem. Dostat. Ale tam má nový efekt, tam nebyly ty lítající nesmysly u toho. Čeho? Příště až se bude spawnovat klíč, tak ti řeknu, co myslím. Tam, jak je taková ta koule, tak tam jsou takový poletující ještě nesmysly kromě, kolem to toho. To bylo i předtím právě. Ne, pozor. Tam byla ta koule, ale nebyly tam takový poletující, já nevím, včeličky, já nevím, jak to popsat. Ok. Rable, byly tam včeličky, to ti musí stačit. Strajku, ty mě věříš, že tam byly včeličky, že jo? Byly tam včeličky, určitě tam byly včeličky. Děkuji. Plno včelišek. Hory, dory, hor. Arizona, Texas. Odkud jdou? Odevšad. Odevšad, přesně. To je dobrý vědět. Jo, hele, tady je ta zeď. Tak snad ty propany fungují, no. Doufám, že když nějaký zničíš, tak se respawnou. Jo, smoker, chlapci, hunter, všecko, on my face. Tady je vevnitř malo... Malo pipe a pilové tam jsou. Vidíš tyhle zdi nalevo. Jo. Yeah. To nikdo z nás nebral, co? Já jsem ho vzal, teďka vybuchl jak. Kurva, tak se na to respawne novej. Hodit pipe. Strike, pojď sem. No třeba to tam hodí novej, no, do té místnosti. Uvidíme. Já právě nevím, jestli vůbec byli důležitý nebo ne. Já se k nepamatuju. Tejte, vidíš to? Jak to poletuje nahoru, to tam nebylo. Aha, jo, máš pravdu, to tam nebylo. No, já si myslím. No kompas, ten nám není k ničemu. Počkej, jak chci jít sem, tady se to bude spojovat. A tady je další tablbost, najdete mi. A smoker! To toho. Jo, tam jsme přišli, takže... Rovně asi? No, jsme jo jenom před náma jedno. No, ta rovna. Čekaj, tak já se chci ale mrknout, jestli se tady objevil znova ten nesmysl respawnu, nebo ne? Jo, je tady! Tak snad nevadí, když tam ho seberu, no. Normálně tam byl zase v tom stejném rohu. Strike si úplně lagnul, taky jsi to viděl? Mhm. Yep. Tam někdo Strike stahuje legální dokumenty z Pirate Bay. A jdi přímo k tomu a pusti Ečkem. Počkej, možná ještě, víš co. To nejde, to s tím nic nedělá. To chce úplně, víš co. No ono se to odrazí o ten růžek. Nech mě to zkusit. To by mohlo být dobrý, hele. To jsme možná mohl už nechat. Sorry. Ty jsi kámoš teda! Ne, hele. On je normálně odbouchnul, Strajku. Jo, já jsem škole jsem to neviděl, já jsem teďka tam bojoval s Hordou. On to uvidíš na videu. Dobře. Ale tak jako rozbíjení zdí funguje, tak to je docela dobrý znamení, si myslím. Já myslím, že to jenom pomůže, ale že by to šlo dosáhnout v ostatních místech, tak jiné. Asi jo, no. Ušetříš možná klíč, no, který stejně ti přebyde potom na konci. Tohle se hodí, ty vole. To je ale propletený teďka už. Mm.
To je docela velká část teda nevyužitá. Já nevím, jestli to bylo náhodný nebo ne. Oh! A budou pokračovat. Strajku, padej do prostřed, rychle, ať jsme odsaď co nejdřív. A hejbejte se, škatulata! Jak cípnete? Okej. Okay. Aha, my nemáme klíče, my se musíme vrátit. Sorry. To je kámoš. Tak buď to tam bude někde místnost s klíčem, kterou jsme, víš co? Bude. Vynechali. Teďka na pravo. Problém je, že nemáme klíč? Já teďka na chvilku musím, já dám hajdu. Mhm. Problém je, že nemáme ten blbej klíč, víš, Strajku? Taky nemáme healthy skoro, nebo já nemám healthy, no, nevím jak ty. Ty na tom seš dobře docela. A ty máš ještě metku, takže jako. No mám, no, ale tak víš co, ona se bude hodit v budoucnu. Ty, jestli jsme se teďka díky tomuhle nesekli nějak. No. Ty jste aktivovaný. Vypadá to, že jo? Ty o to mě neříkej, to by bylo dost na hovno. Ale ono asi fakt. Nějaká zničitelná zeď možná? Jo, tady to značí, že to je proražený. Ty dvě šipky. Jsme možná v pěkném hajzlu, čoveče. Jestli jsme někde na nějakém tom podstavci ten klíč nezapomněli. That's bad. To je no. Počkej, kdyby jsme použili ten klíč tady dopředu? Jo. Což znamená, že my jsme asi měli použít tady nalevo. Ne, tam je vepředu zeď. Strajku, tam je zničitelná zeď. Jenom se musíme vrátit pro ten kanistor. Ten, co byl nahoře na tom, na těch schodech, jo? Ne, ten, co byl, já nevím, jestli se tam zase respawne. Tak kolik máte progres? Zjistili jsme, že jsme se málem sekli, ale ona tam je zničitelná zeď, takže nemáme žádný progres. Ale už víme, jak se progresnout, jestli ti to stačí. OK. Co pak, už máš dost dneska? Už jsem měl dost dneska 4 hodiny zpátky. Tak dáme ještě celou dvojku, ne? Plus I hate mountains. Asu dead as fuck. Hodil jsem tam pípen, tak se na to pomůže. Tanky. Zvládáš nějak? Jo. Dobrý. Tak já půjdu odpálit tu hovadinu. A máš to teda? Jo, mám ten kanister u sebe. Ten propan. Zpátky. Ale tady už nejsou ty střílecí hovadiny ani. Hmm. Ty jsi to tam nějak dal minule dobře, Rable, zkus to. Já myslím, že to tam bude stačit. No a tomu moc nevěřím teda, popravdě. Se chceš teleportovat, jo? Ten bot je ale debil. Chceš, tak já to dám přesně, ale... Dobrý. Ten bot je ale debil. Co proved? Zežral mě pilule. Tak kdyby ses na něj nepřepínal? Hele, bacha, Rable! Au. Ty nevidíš ty zasraný kolé na zemi? Vidím, ale ve chvíli, kdy už jsem je viděl, tak už mi nezbylo nic jiného než skočit dopředu. Hele, tady je kanistor nějaký. Nevím k čemu, ale je tady no, tak máme. Koukej na ty krásný partikly. Rok 2014. Strike šikula. Ale pojď, dokud není ten napravo zpátky. Ty vole, ne. Jsi to nestih. Pamatuješ se tu část? Matně. Jo. Fucking shit. To jsi musel jenom rozstřílet, ne? Jo. Tak kde je problém?
Oni se mě zase zrychlujou, čím mi co zraní, tím víc zrychlujou. To si ještě pamatuješ, jo? Oh, I'm so fucked. Já myslím, že každá jednotlivá část potom brala damage taky, nebo tak nějak. To už je ale, říkám, to už je takových let. Tam je v rohu ještě jeden medkit, jestli chcete. Hele, jeden se rozpad. Jeden už je down, druhý taky, máme to. To nebylo zas tak těžký, strajku, nepláš. Po rohách jsou ještě medkity, hele. Já si pamatuju, že tehdy dávno nám to trvalo strašně dlouho. Hrozně dlouho, já taky si to nepamatuju. Tehdy dávno nám bylo 16 let, jo, takže... Jo, to je pravda. Rabel, pojď tady, ještě medkit. V každém rohu byl jeden. Všechno jste vybrali. Ty dveře nalevo neotvírejte. Ty nepotřebujeme otevřít, tam už jsme byli. Počkej, ale tyhle vepředu... No ty odsaď neotevřeme, no. Tady je ono, ale to asi nikdo nepotřebuje. A kanister. Tady je červený ten. To je ono, no, tím se rozbíjejte zdi. Ale já právě tady koukám, že tady jsou jako nějaký dveře. Strajku, kam jsi tam zdrh? Tady jsou nějaké dveře. A ty neotevřeme z téhle strany. Nebo máš to? Tam nasíráš nějakou vičku, čeče. Yep. Kurva trát. To opravdu bolí tohle, ale. To je nebezpečný normálně životu. Počkej, z téhle strany, jo, z téhle strany už tady je normální klíč, ale to není ta místnost, aha. No, jo, počkej. Divný, ona vždycky řve, jako, že se dostane nějak do půlky, kde je na straně a pak přestane. Skrz ty dveře, jo? Help. To musí jí Strike nebo Louis. Díky. Teď se někde něco otevřelo. To, já jsem tu místnost obešel, no. Je tam smoker, budu potřebovat pomoct! To bude sranda. Co sem vraťte, já už to mám otevřený tady. Problém je, že tam jsou ty zasraný vičky, že jo. Do jedný mlátí právě boomer, no, tak jako nevím. To vypadá hele popravdě, že tady vůbec, ale vůbec nic není. Tady je kanister v rohu, no, to je všechno. God fucking damn. Tady nic není. Tak můžeme vzít kanister nějak... a jdeme zpátky. Neměl by tam nějaký otevřít ty dveře? Run, Forest, run! Wow! Rablo, uteč! Rable, zdrhej! Strach bych chtěl podpálit! Neměl dobře, by no, nějak... tak jako to taky funguje. Otevřít ty dveře, aby jsme to nemuseli zase obcházet? Jako zkusíme to no, ale počkej, až jako přijede ta horda. Když ten oheň v té jednice je tak strašně hnusný. Yep. A? Stačilo, aby jsme tu byli. Jednosměrný, no. Počkej, my jsme nevzali ale ten propan. To je nebude nový, dokud nezničíme tam ten. Co já vím, kde jsem ale... Smoker. Kde jsem ho ale nechal? Tady. Tak jdem. Za 6 minut budeme hrát už 5 hodin. Těší tě to, Rable? Jo. Ale počkej, tady je slepá. Když půjdeme sem, tak o místnost nalevo. No, když my nemáme ty, že jo. Klíče. There's no key. Kurva, strajku. To z něj před tu zbraň nemohl vlíz hůř. Ano, když teď zvermej, you know.
Fuck. Oh! Rainbow tank. Pamatuješ, jo, to je potom barevný tank, že jo? Jo. Strajku, teď. Kudy jsme přišli? Barevný tank! Tomičku. No dobrý, klid! Teďka z něna bylo hodně moc předko rozher. Hlavně se nenech zabít tím tunkem. Nabíjej ty učíčo. To vypadá úžasně, ale... Robo, ty nevidíš Rainbow tanka? Protože mě sundá. To jsem se ani nepamatoval už. Taky ne. Dělá něco speciálního, nebo je to prostě jenom tanko? Ne, vypadá to, že... A, dropli z něj věci. A přestal být duhovej. Oh! Myslím, metka a pipa z něj vypadla. Stejně nemáme klíč k těm dveřím. To je ten boss room, ne? Ne, není. Jo. Tak počkej, tak jsme ale vynechali někde místnost. Ale ty se asi nedostanem. Já ho mám furt zelenýho. Toho tanka. Jo, taky, ale už nebliká. No. Počkej, máme tři molotovy, to není ideální. Já mám už modrýho, bych řekl. To neřeš. Všichni jsme barvo slepí jinak. Co se dělo tady, pamatuje si někdo? Ne. No. A to už je posrum, aha. To už je rescue. Jo, to byly tyhle tři sráči, ty jsi musel ničit pro Panama. Musel jsem to házet pod nohy, on jim to dalo stun, myslím, a... Čekaj, se rozhejbou. A potom z do nich mohl střílet, a tady se ty propany respawnovaly. Jo. Jo, musíš ho zničit propanem, co? Jo. Bez propanu to nemá účinek žádný, bez propanu. A propany se respawnujou. Čekej. No, teďka! To je ono. Jo, jeden je dole. Louis taky, ale koho zajímá Louis? Pičo, vole. Wow! Ta špína si jde pro mě! To je masakr. Je to aspoň originální. Jo, je. A pičo, ne. I want to live, please, let me live. Rable, střílej. Nerejpuj mě, já jsem tvůj kamarád. Nice, máme druhýho dole. Strajku, ty jsi jeho kamarád, ale on není tvůj. To je vodolná svině tohle sto. Máme to. My jsme profíci normálně. Teď horda. To možná bylo lepší prostě utíct. A druhý kolo. Maybe. Ne, co blbneš, když už to tady je otevřený. Neznamo, že teda jsme mám ten klíč. Tak když tam stejně nic není, co bychom potřebovali. No krásně, ale... Třeba prostě to je udělaný tak, abys neměl dost klíčů na všechno. Dobla Triforce. Jo. Magnetem. Zasranej Louis, ty vole. A on se Strike už měl dost. Já to už si chcípnu, neuvědomujete si to. Kromě Rabla. Ne, nám to všem dalo jeden health a... z 80. Pak jsme jo, ale tak tady už to nepíšeš, jo, takže tady už to je jedno. Jo, ale všechno jsme drželi úplně stejně časově. Všechno kolem těch 40 minut.
Tady krásných 44 minut, no. To nepočítá staty, hele, na nějaký věci? Některý ne. Však říkám, že to nepočítá staty na nějaký věci, klid. Ale Rob, teda Strajku to nepočítá killy. Most important stats. To je jo, možná jak vy dva jste šli idol, ne? Ne, ono to počítá bota a tvoje a jo. A nás, ne. To je asi jak jste šli idol. Hele, přesnosti. 0%. To je jenom 347. Ne idlit, ty. Já jsem mrtvý, já nemůžu idlit. Přesně, jako. 347, cože taková lež, ty. Ale zabil si 3 dinosaury a 1 draka. Takže víš co, to se vyváží, Strajku. Do Německa. A nic se neděje. Tak se vám nesu, jo. Jop, tak co lidi, jak jste se dneska měli? Bylo to good. Hele, 5 hodin a 45 vteřin. Jo, takhle jsem se dneska měl. Hele, když máš ještě escape, tak vidíš. Kolik máš želtu? To nevím. Já nevím. Tak, kvít.